A to nisko. To dacha tady. To dacha tady někdo zastavil, no. Jede. Vylejzejte. Rozšlehal ještě. To bude bylo někde. Jede tam dělá. Teď tam vlítlo, teď tam vlítla racha, to jsem se viděl. To je tady. Má smysl, tak to jízdy. Jarto. Prdele. Nemá smysl takhle, když odjíždějí už, vole. Proč? Že jsem ho trefil? Aha, ty vole, no a nás jsme se tě trefovali v tom autě. Jeďte, jeďte, jeďte. Tam teda. Za nima, jeď ním. Fajt, tady nahoře. Jeden oranžák, jedna dachna.